V deštivém období, kdy liáka a vychřice procházejí pod mostními oblouky jako kůň, v psím počasí, v slotě, kdybyste nevystrčili nos ze dveří, toulal se na loukách blíže města Kohoutu brusič Nikodem. Byl chudě z všecek uondán a promočen. Za čepicí mu stály kapičky vody a po jeho zádech stékal pramenkem déšť. Tlouci se celý den v liavci, nemíti na sobě ani nitku suchou, to již stojí za pořádnou kledbu. Mistr Nikodem byl k tomu unaven a nesloužilo mu zdraví. Za starších časů chodívalo se v podobných okolnostech do hospod. Rozbil se stan u teplých kamen, podkolnou, anebo bylo-li nejhůř někde ve stohu. Ale od roku 31. přišla na svět mizerie. Přádelní stojí, z komínu koželů žen se nekouří, sedláci mají na člověka pivku a kdož ví, jak by vás přivítal krčmář, půjde prý zítra sám o žebrácké holy. Spadlo mu břicho, ztratil klid a místo srdečné nadávky, když vás kdysi vítal, popadl by hůl a běžel by za vámi až na kraj vesnice. Mr. František Nikodem sa hotov s úvahou popadl koš, kde včera bylo pár zemáků a kousek chleba. Nenalez již ani kůrčičku a tu mrštil svými krámy, až to zachrastilo. Co dělat? Po chvíli se zapřáhl znovu a mříka je proti dešti, jenž zároveň s větrem mu plískal do očí, šel dál. Na světě je to zařízeno tak, aby lidská útrapa byla čas od času vždy schvácena novou nadějí. Vetkne vám svoji ostruhu ještě tehdy, kdy jste zúčtovali. S Nikodémem si štěstí zahrálo podle řečeného pravidla. Když chtěl už obrátit, uviděl před sebou střechu. Schopil se a nedal na nic, až tam dorazil. Byla to hlídačská bouda. Stihnul v stavení, převahl vozík, aby voda neměla přístup k jeho nářadí, vyjímajíc brus, jemuž vlhko neškodívá, a skokem byl u dveří. Osud mu však připravil překvapení, které nemohl na prvý ráz ocenit. Z vnitra domečku se ozvalo zaklení. Jakže? řekl si Nikodem. Který povaleč by měl tak příjemný hlas? A která zámecká paní by vysedávala po hlídačských boudách? <laughs> Spíše se podobá, že jsem se mýlil a že tam nikdo není. Tu se však otevřeli dveře a v černém rámci se zjevila hlava Josefinina. Čert vás sem nese, pravila s prudkou nevolí. Čert, nečert, mistr Nikodem se protlačil úzkou brankou a nic ho nepřimělo, aby ustoupil. Schoulil se do kolečka a spal, jako spávají chrti vodů na zbytkových statcích. Nazící brusič časně procitl. Měl v těle brnění a hlava mu šla kolem. Dešťové kapky bubnovaly na střechu a tu, aniž otevřel a nahlédl, jaké je počasí, mohl být jist, že prší o 106. Mávl nad tím rukou, nebo si myslel, že se přiblížila jeho hodinka. Chviličku seděl jen tak se zavřenýma očima a když bolest neustávala, jel se pohybovat směrem k dvířkám, aby se nadýchal čerstvého vzduchu. Tápal kolem sebe rukama a tu se dotkl Josefiny na Střevice. Aby vás husa kopla, pravila Josefina rozezlená dnes jako včera. Co si myslíte vy nezdvořilý blázne? Co bych si myslel, odpovídal svíra dla němi svědčilo. Myslím si, že jsi po čertech mladá a že bys mohla dělat něco kloudnějšího. Josefina odpověděla tak, že mu zašla chuť hrát si nakazatele. Potom si protřela oči a vzavši jakýsi pitel upravila si kápy, která se podobala mnížskému oděvu. Takto oděná vyšla do deště a jala se rozdělávat ti oheň, neboť si byla přinesla vých slámy a něco suchého dřeva. Pokud jde o stav řečené dívky, byla to tulačka, jež před přednedávnem opustila nemocnici. Uprostřed minulé zimy onemocněla zápalem pohrudnice a vydala se do špitálu k panám. Život, který vedla od rané mladosti, ji tak zřídil, že byla přijata s velkou snadností. Z toho Josefina usuzovala na znamenitost své choroby a nelichotila ani ošetřovatelkám. To u ní platilo za blahé časy. Byti oděná ve skvoucí šaty špitálnic a líhati sama pod bavlněnou přikrývkou. Bože, to se to spalo bez chlapů. Třela si radosti lídko chodidlem a cítila radost, že je v teple. Po několika týdnech však slečna Josefina stála na ulici, či lépe za městem, neboť se nechtěla vrátit k svému řemeslu. Královské město Kohouty zůstalo za jejími zády. Stihnuvši boudu, měla něco drobných peněz a uzel suchého prádla. Brusič však byl bez haléřků a neměla ani špetku soli, ani kmíneček. Jozefino, řekl dozvěděv se jméno své společnice, co tě to holka napadá hned po ránu se nadspat. Rozdělme se. Myslím, že jsem si utržel kapánek horečku a jak se říkává, není od ně lepšího léku než horká polévka z kostky. Když jsme již u snídaně, pravila opět slečna, nemohl byste se mistce Nikodéme vytasit s nožem? Stojí ten váš krám za něco? To bych řekl, odpověděl František a zachvívaje se pod nárazy zimníce jal se loviti ve svých plecháčích. Jozefina přijala lžíci a nůž, ukrojila si chleba a snědla polévku neříkajíc tak ani tak. O něco později přišel k bůdě sedlák, majitel louky, kde právě přebývali. A dříve než pozdravil, jal se jim oběma spílati a vyháněl je že o ně přerazí hůl. Ty lakomče nenažraná, odtušil František pozdvíženým hlasem. Ty odři hosté, ty by si směl pokládat za čest, že jsem kdy páchl do tvé blechárny. Nicméně přisedlákovi stálo právo, jemuž sloužívá řada fešáckých pochopů a páni sudí s nádhernými čenichy. Výbuch, než se dát zavřít, je lepší táhnout círky okus dál. Brusič se chopil vozíku, slečna Josefina vzala vaky na záda a šli spolu k břehu řeky přeletavky, tak věrně, jako by je spojoval vznešený slib. Hodili se ovšem k sobě pramálo. Brusič měl pořádnou skobu a slečna měla malinký nosíček, který se s takovou výhodou nosívá ke kožešinovému plášti. Její oči byly kulaté a nad nimi se klenul obočí tenoučké jako čárka. František však vyhlížel do světa pouhou skulínkou mezi výčky a jeho obličej byl pokryt srstí, takže vypadal, krom té drahé duše, jako zvíře. Šli asi hodinu. Dešť ustal, ale bláto jim stříkalo až na hlavu. Čím více se pak blížili k městu Kohoutům, tím bylo protivnější. Řížské železnice vrhají se na kohouty se všech stran. A tam, kde železniční trati a hlavní silnice se křižují s cestami starého venkova, bylo pod mostem stanoviště všelijakých lidiček, na které se nedostalo. Jeden se zde choudí do pytlů, jiný si vybírá hmyz z paží, třetí točí palci rukou mlínek a ostatní buď pokašlávají nebo skákajíce o jedné noze hrají v nebe peklo ráj. K těmto chlapíkům zamířili František a Josefina, doufajíce, že v průvanu pěkně oschnou. Josefina se poohledla po suchých hadrech a ustala Františkovi tak, že mohl sedět a opřít si záda. Za tohoto konání přiblížil se nový příchozí. Byl daleko znamenitější než Brusič či Josefina, neboť měl koně a přijel na voze, jako jezdívají velcí páni. Pravda, herka nestála za mnoho, ale přeci jen to byl kůň. Klusal těžce, o trysku však nelze mluvit, neboť to nedotáhl tak daleko. Možná, že mu bylo třicet let. Pán tohoto vzácného zvířete byl mladší. Jmenoval se Jakub. Donedávna chodíval po výročních trzích a kdykoliv se sišlo něco z vydavců, začal se svými kousky. Uměl velmi mnoho, ale nad ostatní vynikal ve hře v kartli. Jakub mýval kdysi peněz, že mohl dvakrát večeřet, ale jak si ostatní utahovali řemen, strácel i on důchody. Nakonec mu nezbylo, než aby se vrátil ke kejklířskému řemeslu. To ovšem není snadné, neboť za času blahobytu se mu zkrátili šlachy a stůhly klouby. Nemohl již nohou zakrk. Přišet na stanoviště k mostu nebyl bez groše jako František, ale zbývalo mu padesát korunek. Mohl si ještě osladit život. Pamětliv tohoto pokladu sahal velmi často do kapsy a chřestil s tříbrem, čerpaje z jeho zvuku posilu a hrdost. Co pak tu tropíš, pravil Františkovi, jemuž vykukovala sotva špička nosu. Eh, odpověděl Brusič, zvedaje hlavu jako orel. Jdi svou cestou, tady se neohřeješ. O tom si ještě promluvíme, kdo se ohřeje a kdo potáhne s dlouhým nosem pravil k brusiči Jakub. To se uvidí, to poznáš, až se odsneš v louži. Zdálo se, že mu nic nezabrání, aby neučinil to, čím hrozil. Avšak v rozhodné chvíli zasáhl do věcí kůň. Byl zůstaven sám sobě a stál opodál se sklopenou hlavou hrabaje kopitem. Nyní však ucítil ve slabinách nutkání ostruhy a táhna za sebou vozík, nezastavil se až před Josefinou. Hráč v kartic sloumal oprati ze všech sil, avšak kůň, zvyklý na rány udidla, sotva poodchýlil hlavu. Nic není rozkošnějšího nadpohybující se oko a vykroužené koňské chřípí. Ryzák měl ještě k tomu věštecký výraz a zaržal, když jej Josefina pohladila. Jakubovi neušlo, že se jeho koníček Josefině líbí a jal se nadýmat jako všichni pánové stájí. Co pak si myslíš, pravil zvedaj Lizákovi kopito za kopitem, to není lec jaký kůň, má dobrou polovinu anglické krve. Janek, procedil mezi zuby brusič a jakkoliv jim lomcoval vstek, dělal, že se popadá smíchy za břicho. Josefina se podívala z jednoho na druhého a protože se vyznala v mužských, záhy se ji rozjasnilo. Jakub byl chlapík, jak si jen zřídka běhávají po světě s roztrhanými lokty. Chlastoun, žrout, schromažďovač majetku, outrata a bůh ví, co ještě. Josefina uhádla, že hrubosti a nezájem Jakubův není než způsob chlapáckého ucházení o děvče. Proto má takovou vzlost na Nikodéma, proto se brusič tak vsteká, pomyslela si slečna, cítíc nad tím radost a teplo u srdce. Na druhý den, zároveň s jícenkou, stáli u mostu pánové na vykrmených koních a budili spáče hrubými hlasy, dožadující se průkazů je štulácký nárůdek jen zřídka mývá v pořádku. Nastal schom. Stráž rozdělovala muže a ženy jako berany a ovce. Kdo sehnal nějaká ta lejstra, byl propuštěn. Když došlo na Jakuba, věc uvázla. Neměl leč starou čelední knížku, za to však křičel a byl se v prsa, až to dunělo. Hej, pravil teď strážmistr Nikodémovi svýše svého koně. Co je s tebou? Na ta slova Brusič velmi namáhavě vstával a se vzdechy a zhekáním se jal belhati krytířům na vlaších a krysnách vypadal přitom uboze a počestně, kdož ví, co se může stát. Brusič se přibližoval zvolna ke stráži a pískl bolestí. Snad náhodou, či právě na ten hvist, začali koně strážníků jevit neklid. Všichni, jak tu stáli řadou, stříhali ušima a otřásajíce se chřestili po stroji. Kopito zvonilo o kopito a šavle otřmeny. Jali se vzpínat a vyhazovali. Byla by to pěkná podívaná, kdyby se někdo z těchto jezdců ocitl pod břichem své klisny. Pamětlivý podobných konců strážníci věc krátili a nechali chasu odtáhnout. Brusič sedl do vozu hráče v karty a Josefina se chopila Františkova vozíku. Když se však vzdálili z dohledu, seskočil Nikodem na zem a protáhnul si údy, jel se pronášetí pošklepky na účet městských zřízení a doprovázel je všelijakými směšnými posunky. Byl opět zdrav jako ryba. Po celý týden chodila tato malá tlupa sem a tam, hledajíc místo vhodné k obývání. Ten týden ustavičného cestování se rovnal sedmi dnům stráveným v pekle. Dobrák František byl bez přestání terčem Jakubových posměšků. Domýšlivý a chvastounský hráč v karty pranic nedal na to, co má František v hlavě. Bylo mu jedno, že to je vyučený podkovář, že zná lékařství skrz naskrz a že prošel kraj světa. Posílal si jej protabák tabák a tahal ho za uši. To samo o sobě je krutá urážka. Povážíme-li, že se to vše dálo před Jozefinou, kterou si oba zamilovali, dovedeme si představit, jak asi Františka čerti brali. Jozefina ovšem věděla, kde chlapy tlačí střevíc, ale nebylo snadné se rozhodnout ani pro brusiče, ani pro hráče. Každý z nich měl určité přednosti. Zvyky starého řemesla pak slečně našeptávali, aby si je podržela oba. Jakubovi už věc zalézala za nechty. Šla bys se mnou? Otázal se Josefiny, jež se právě zabývala jeho ryzákem. Rád bych zasedl ke hře a svědí mi už ruce. Co vás napadá, odpověděla. Pokud jde o karty, můžete si zahrát s Nikodémem. Což, dodala se k brusiči, který se zasmál. S přibližujícím se jarem vzrostly jeho milostné záměry do té míry, že byl hotov podstoupit i hru o nevěstu. Co pak je k smíchu? Děl hráč, stahuje si čepici až na oči. Co pak se směješ, ty starý šididlo? Ty jedna za groškudlo. jen ne tak z ta panečku, děl opět brusič, odstrkuje chlapíka koncem své hole. Nebo ti jednu lísknu, že se nepoznáš. To se ví, Jakub měl sílu za tři. A dříve, než se brusič nadál, byla jeho hůl vedví. To bych to popadl, pravil opět Jakub, obrace se k Josefině, hrát s takovým chudasem, co by vsadil. Nemá ani holínku, ani pínku, ani vrtáček, ani stříbrňáček. I se je víc spát, ty staré strašidlo. Jasku, děl na to brusič, jenž zatím usedl a třel v hmoždíři jakýsi lektvar. Jášku, kdybys chtěl zkusit štěstí, mohli bychom si přece jen k tomu sednout. Ukrátíme si dlouhou chvíli. Co na tom, že nevsadím peníze? Vida, vida, odpověděl Jakub. To je dobrý vynález, což abychom hráli o poličky. Brusíč si ocel tvář a vstal chtěje dodatí svým slovům většího důrazu. Já děl, zatímco se jeho očka smála, jako by si byl věc jíst. Já, jestliže prohrají... Nechám všechno, co mám, na místě a odejdu. Nestarají se, co vy dva uděláte. Platí? To není špatné, řekl hráč. A zavázal se stejným slibem. má hráč v karty zasedli potom k brusičské korbě, jež byla obrácena na bok a podle pravidel počali. František měl rozdávat. Počkej, pravil řemeslný hráč, vyda jeho zručnost. Nedám se do hry, dokud si nevysokáš rukávy. Sám pak svlékl kabát. Možná, že byla v Josefině malá dušička, když viděla, jak se Jakub usmívá a jak mu bude snadné usadit i milého brusiče. Ví že nepřála Františkovi neštěstí. Zatím už šlo do živého. Karta byla o kartu a rozehříval se i brusič. To však není pravé slovo, neboť zůstal vzpřímen a nepromluvil ani slova. Jen jeho malá očka hourala proti slunci, sledujíce všechny pohyby Jakubovi. Hráčské štěstí, jež zprvu stálo na straně Jakubově, odklánilo se průběhem hry víc a víc. To ovšem ještě nic neznamená. Dříve, než byste pocítili bolest píchnu vše se jehlou, Odstla se v jeho rukou barva, kterou právě potřeboval. V zápětí vyskočil brusič se svého místa a přikryv hru oběma dlaněmi, děl se křičet a líti. Takhle se hraje s poctivými lidmi? Dohraj ty křiklou, nepravil druhý daleko mírněji, než byste se od něho nadáli. Když však viděl, že brusič nedbá, ukázal své karty plné vznešených králů a desítek. Nemohl si hru vyhrát, děl Jakub Brusičovi a jako by se věc rozuměla sama sebou, chtěl si přivlastnit jeho koš. Nikodem se ovšem zmíry dopálil a neuvažuje dlouho přetáhl podvodného hráče přezáda, lajemu falešníků a platejzů. To bylo znamením ke kruté a zarputilé rvačce, při níž byl Brusič byt jak žito. Jakub s Brusičem se váleli v chumlu a křičeli, až se jal kůň falešného hráče Jankovatě. Jozefinu z toho pojala hrůza. Rizák, pokryt pěnou a se zuby vyceněnými, by se šíleně smál, dal se do běhu, opisuje kruhy osmi a dráhu třeštidla. Nic na plat, pánové ustali v své zábavě a obrátili pozornost ke zvířeti. Hučelo jim v uších a byli trochu zmateni ranami, které je zasáhly přes kráňové části lepky. Jakub však přece v té věci poznával nějaký čachrářský kousek. Jak živ se nemohl nadíti, že jeho ryzák bude sám od sebe běhat rychleji, než ho kdy mohli přimět nejpalčivější rány byčem. Minulo mu již 30 let a nebyla to léta strávená vojnosti píce a klidu. Hráč v karty volal na jménem, ale zvíře ztrativši hlavu bylo i hluché a slepé. Hrome, jeho kopita jiskřile jako křemeny, když za starých časů nějaký rozuřený lansknecht chtěl založit požár. Brusič Nikodém chvíli vyčkával a potom zaujav místo se všech stran viditelné, jel se pískati a mluvil nesrozumitelným jazykem. Sotva se ozvalo prvé zapísknutí, Dopadl ryzák na přední nohy, jeho hříva se položila a jakkoliv se třásl, přece jen stál. František jej ujal za ohlávku. Učinil to, jako by sešlo na každém pohybu a na každém krůčku. Napodoboval směšné čáry a cikánění. Možná, pravil, když se zase vrátili k rozumné řeči, Možná, že by ten kůň za něco stál, kdyby dostal moudrého pána. Ty ovšem nerozumíš poctivě ani svým kartám. To se ví, odpověděl falešný hráč. To by dovedl každý pískat tak dlouho, až se Janek utahá a když už leží, klepat se prstem vedle bradavky. To je div, že nenastavuješ ještě ruku. Škato jel se Jakub nakládati dovozu do vozu své věci. Potom došlo na svršky Josefininy a konečně i na Františků v Brus. Vyhrál v kartách, přemohl Brusiče v křížkování, jaká pak volba. Žádná, myslel si Jakub rozhorčen, že se jeho jméno odslo v blízkosti leda z jakého triáčníka a zakřikavače. Nikdo by mu teď nebyl vymluvil, že poctivý mistr brusičského řemesla není mrský šejdíz, který se naučil hříšným říkačkám a tropí s nimi neplechu. Zatímco Jakub nakládal zboží svých přátel, stál František jako zařezaný. To hráče v karty poněkud usmířilo. Zapřáhla rizáka, a uchopiv byč, jal se mluvit k Nikodémovi. Mistře, odpusťme si, co jsme si, basta. Proč pak mě necháš tak dlouho mluvit? Proč mi nevídeš v ústrety? Myslím, že jsi ji zmoudřel, pokračoval. A že je ti jasno, jakou nevhodnou věcí žádal chtějí, aby Josef mi našla s tebou. To ovšem bylo zvrácené a ty toho ze srdce žeríš, což? O nějaké lítosti, když si tak vzpomenu na tu tahanici, není z mé strany ani řeč, ale kdybych mohl, odpáral bych těch dobrou polovinu. Zatímco toto mluvil, stála Josefina opodál vozu a čekala. Měla v úmyslu jít tam, odkud bude silněji volána, neboť vychování kurvičky ji k tomu mělo. Pokud pak jde o vlastní slečninu volbu, nechtěla cestovat i pěšky a klonila se spíše na stranu Jakubovu než k Františkovi. Josefino, děl falešný hráč, až kato práskl koníka dokýt. Hryzák, však zůstal na místě. Stál jako očarován, skláněje hlavu po způsobu koní věšteckých. Co s tím zvířetem je? Děl hráč poohlížeje se po Brusičovi. František Nikodem však stál, mají ruce za pasem a na jeho tváři se nehnula ani žilka. Jozefina rychle se skočila z vozu. Zdálo se jí, že se Rizák proměnil v tvrdohlavého osla a že nepůjde, kdyby o něho rozbili hůl. Kdy si zaslechla o kovářích a babách, které dovedou udělat i dobytku a narychlo vzala za prokázáno, že umění těchto nepřítelkyní stájí do posud žije. Falešní hráč si nevěděla rady obrátil byč po kohoutském způsobu násadou vzhůru a řezal do ryzáka, až spruhovatel a stal se vraný. A v posled všecek pod pěnou se podobal Běloušovi. Nic na plat. Zdálo se, že nebohý ryzák sejde se světa v postavení, jež si byl zvolil. Avšak oko Rizákovo jiskřilo povenkově sline pravidlo třetice znamenitou účelností. Je v skutku zaručeno, že věc třikrát za sebou se zhativší je zcela ztracena. V tom případě ji můžete bez obav prodat židovi. Falešný hráč byl již zuřiv, ale kůň se měl tak málo k tahu jako k řeči. Jakub řekl, že má to zvíře horečku a chtěl je nechat zcepenět teprve přišla Františkova chvíle. Koupil ryzáka za babku a k tomu ještě na dluh. Potom se jel zdvíhat koníčkovi nohy a obcházel jej, počínaje si spola jako lékař, spola jako prohnaný taškář. Stále něco mumlal, skláněl se, jako by odstraňoval z koňova kopita špatně přibitý podkovák a nahlížel do zahrocených uší ryzákových. Za zprací hotov, schodil z vozu vše, co patřilo Jakubovi a vyzval Josefinu, aby nasedla. S Bohem, pravil, když uposlechla. A zvednu v opratě přiměl Rizáka aby se dal do klosu.